Magistrát hlavního města Prahy zve všechny na poutavou venkovní výstavu, která se věnuje největší osobnosti našich dějin. Nese název Karel IV., jaký byl. Jsme rádi, že tato výstava mohla být zde instalována, protože by měla informovat o Karlu IV. Nejenom naše spolupčany Pražany, ale i zahraniční turisty, je dvoujazyčná. Velkoformátová expozice návštěvníky provází životem českého krále a římského císaře a navíc ukazuje co možná nejpřesnější rekonstrukci panovníkova obličeje. Nechybí ale ani obrazové a textové materiály z jeho doby. Karel IV. Je jedna z nejvýznamnějších, možná nejvýznamnější osobnost českých dějin. A pokud si tady v této výstavě klademe otázku, jaký byl, Karel IV. Byl velmi vzdělaný muž, hovořil mnoha jazyky, byl člověk, který cestoval, byl to člověk, který měl vize, měl snahu tvořit a budovat místo ničit. A to budování známe od nás, ať to je Karlův most, ať je to Univerzita Karlova, Karlštejn, Nové město pražské a řada dalších hradů, klášterů a památek, které vybudoval. Jsem ráda, že jsem se dočkala těchto oslav, protože jsou teda mohutný. Myslím si, že to je velice zajímavá výstava, nicméně ještě jsem ji nestihla projít celou. Tu výstavu vnímám velmi pozitivně, protože je to opravdu velké výročí, které letos slavíme ohledně Karla IV. Ta výstava mě zaujala. Karla IV. Mám ráda, je to náš český otec vlasti, římský císař, český král. Výstava potrvá do 25. května a prohlédnout si ji můžete na kampě 24 hodin denně.